hostem je spisovatel, český rodák, žijící ve Spojených státech amerických, Jaroslav Kalfař. Jehož románový debut Spaceman of Bohemia zaujal recenzenty předních zahraničních médií. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobré ráno. Mluví se o vás jako o nové literární hvězdě. První román jste napsal v angličtině. I když jste v 15. odcházel do Spojených států, tak jsem pochopila, že jste anglicky moc neuměl. Ano, vůbec ne. Co dělá 15-letý kluk v Americe? No, nebo jak se tam octne? To je dobrá otázka. Takže nejdřív tam šla moje máma a šla do Ameriky na Floridu, aby si jenom vydělala pár dolarů. Jaké profesi? No, tak uklízela pokoje. A vzala chlapce sebou? Ne. Já jsem tady zůstal tady v Česku a byla tam pár let a potkala Američana a on jí požádal o ruku, takže si ho vzala. No a já tam tady za pár let přijel na návštěvu, jenom na léto. Neměl jsem žádné plány, že bych tam zůstal. A měl jsem se vrátit do Česka a jít na střední školu vlastně. No a rozhodl jsem se tam zůstat. A prostě bylo mi 15, moc jsem nepřemýšlel o budoucnosti nebo prostě žádné plány. Jenom byly tam pláže, bylo tam sluníčko, bylo tam pěkně, tak jsem se rozhodl, že zůstanu v Americe. Florida vypadala slibně, jo. Fakt jste neuměl anglicky? Fakt ne. Měl jsem prostě 2 roky ze základní školy, ale to mi moc nepomohlo, musím říct. Měl jste 2 roky ze základní školy a 2 měsíce v létě, abyste se naučil prostě na nástup na září do školy. Přesně tak, ano. Jaké to bylo? Šlo to? Nešlo to, bylo to strašné. Oni mě tady dali nejdřív do té jako speciální třídy pro vlastně žáky nemluvící anglicky a to mi to vůbec nějak nepomohlo. Takže eventuálně za 6 měsíců mě dali zase do té normální třídy a to tam jsem prostě vůbec nerozuměl. Takže jsem se s tím nějak musel potýkat tak sám, koukal jsem na televizi hodně, tak to mi hodně pomohlo a pak jsem tady mohl začít tak nějak louskat knížky v angličtině. No a za pár let mi to začalo tak nějak pálit v té angličtině. Jaroslav Kalfař je spisovatel, budeme se bavit o jeho novém románu. Působil velikou senzaci na literárním poli. Spaceman of Bohemia se jmenuje, tedy kosmonaut z Čech. U nás to ještě nevyšlo, vidíte? U nás to bude vycházet 5. června. Nicméně děkuji, že se mi dostalo té cti, že jsem si to mohla přečíst. Ano, s radostí. Co udělá 15-letý hoch ve Spojených státech, to víme, ale co ho přiměje k tomu, že se nakonec rozhodne studovat psaní a stát se vypravěčem příběhů? No tak já jsem chtěl psát od 6 let. A vlastně jsem hrozně miloval knížky už od malá. Já jsem si o vás přečetla, že jste psal fanfiction o seriálu Akta X. To bylo o čem? To je pravda. No tak psal jsem o českých agentech tajných, kteří vlastně vyšetřovali mimozemšťany na české vesnici. V 6 letech to člověk ještě neumí ani psát, ne? No, tak psal jsem to nekreslící papír, že jo, tak nějak tuškou a používal jsem těch pár slovíček, které jsem znal. No. A oni vyšetřovali ti agenti česká Akta X vyšetřovali prostě na vesnici, kterou vy jste třeba důvěrně znal, prostě mimozemské případy. Ano, ano, my jsme s tátou jeli přes léto karavanem na severní Čechy a tam měli právě jako UFO, se jim tam objevovali a měli tam kruhy v obilí a tak dále, tak my jsme to všechno projížděli a na mě to mělo jako hrozný efekt tohle z toho. Ten zážitek. Jak jste si představoval, že ti mimozemšťané tehdy vypadají? No tak já jsem si představoval, já jsem měl knížku, ve které vlastně mluvili o takové kombinaci dinosaurů a mimozemšťanů, že jako žili v té minulosti. A tak já jsem si vždycky představoval, vypadalo to jako takový ještěr docela s velkýma očima. Mm-hmm. No, v té vaší románové prvotině se jeden zástupce inteligentního života objeví v kosmické lodi hlavního hrdiny. A vypadá jako pavouk. Ano. To jsem si říkala, to mohlo vypadat jakkoliv, klidně jako ještěr a klidně mohla mít ta hmota úplně bizarní tvar, proč zrovna pavouk? No je to pravda, tak já když jsem vyrůstal teda v té vesnici mých prarodičů, tak oni měli hrozně moc pavouků v baráku. A ty pavouci vždycky byly jako na tom stropě a měli tam ty pavoučiny a tak se na nás jako vždycky koukali a pozorovali nás. A mě připadali hrozně moudří, jako ti pavouci. Že prostě, vy se pavouků nebojíte? Nebojím, ne. Vůbec ne. A připadalo mi hrozně moudří a že nás prostě tak nějak soudí tam nahoře, že jsou to takový filozofové. Takže když jsem prostě si takhle vymýšlel nějakýho toho mimozemštěna filozofa, který prostě pozoruje lidstvo, tak okamžitě ke mně ten pavouk přišel. Kosmonaut z Čech byla ale původně povídka, ne?
Ano, ano. A vlastně, to a vlastně on nebyl ani z Čech, jestli jsem to pochopila dobře. Je to pravda. Nejdřív to byla povídka o americkém astronautovi, který je ve vesmíru, když mu žena zavolá, že chce rozvod. A bylo to jenom prostě takový jako lehce humorné a mě zajímalo hrozně, jaké to vlastně je být v tom vesmíru a někoho takhle ztratit. No ale první román jsem chtěl napsat o Česku, o České republice, o české minulosti, o naší přítomnosti. No a ale prostě mě ten astronaut nějak nechtěl pustit. Chtěl jsem vidět, co se mu jako stane. A tak nakonec mě to napadlo, tyhle dva nápady skloubit a stál se z toho kosmonaut z Čech. Já budu citovat pár věc z vašeho románu. Jaro roku 2018, teplého dubnového odpoledne se oči českého národa upíraly z vrchu Petřína směrem k státem vlastněnému brambořišti, odkud startovala kosmická loď Jan Hus 1. To máme za rok. Ano. Za rok odstartuje český kosmonaut k neznámému oblaku prachu, samozřejmě v zájmu vědy. To znamená, české reálie jste do toho chtěl prolnout nějakým způsobem. Prolnul jste tam vlastně i minulost hlavního hrdiny, jehož otec byl obávaným vyšetřovatelem STB. Jak jste přemýšlel o tom, co pro ty cizince, protože ten román jste psal v angličtině, bude srozumitelné a co ne? No tak já si myslím, že ta vlastně komunistická minulost je taková ta nejlehčí část toho románu pro cizince, protože vlastně jsou s tím velice obeznámeni z románů Milana Kundery, všech těch našich disidentů českých, že ano. Takže to mě ani tak nějak moc netrápilo psát jako tuhle tu konkrétní minulost. Mě jenom hrozně zajímalo, mě připadá, že většina těch našich českých románů o téhle době je o těch hrdinech vlastně. Ti hrdinové, ti disidenti a tak dále. A mě zajímalo se na to podívat trošičku taky ze strany těch vlastně padouchů. A tak trošičku se na to podívat empaticky. Proč vlastně lidé spolupracovali, proč by někdo takhle pracoval, vyšetřoval, vyslýchal lidi pro STB. No a možná dále. I jaký dopad to mělo na jeho rodiny a jestli oni jsou ti, kteří mají dál nést tu vinu, anebo ne? Přesně tak. A k čemu jste se dobral? No tak to bych asi pokazil knížku, tak. Tak ne, tak něco můžete naznačit. No tak určitě. Protože vám je 29, vy jste vlastně ano. Se narodil krátce před rokem 89. Ano, no a já právě jsem vlastně nezažil vlastně ten režim, ale zažil jsem, jak jsme se s tím potýkali potom. Jak vlastně moji rodiče, prarodiče o tom mluvili, když já jsem vyrůstal a jak se ta země vlastně měnila. A myslím si, že ta knížka o tom je více než o té komunistické minulosti. Je to spíš o tom, jak ta komunistická minulost se vlastně s námi tak nějak nese do té budoucnosti. Mně přijde, že berete věci, které budou pro Američany trochu neznámé a řekněme třeba trošičku i na hraně. Zabíjačka se všemi jejími krvavými detaily, mučení, železnou botou, elektrickým proudem a tak dále. Je to schválně? Ano. Já jsem prostě chtěl ukázat, ta kniha má takové ty krásnější části České republiky, samozřejmě, když mluvím o Praze, o tom, jaké je to krásné město a tak dále, ale chtěl jsem prostě představit i takové ty brutálnější části vlastně naší kultury, naší historie. Už se vás někdo třeba z recenzentů z New York Times ptá, nebo ptal, jak chutnají ta tranky, protože i ty tam hrajou. Ještě se mě neptali, to by se měli zeptat, ale... To by se měli, no to by mě určitě zajímalo, jak se s tím poperete. Váš hrdina Jakub letí do vesmíru, má sebou na palubě pár věcí, které si může sebou vzít, ta loď je poměrně prostorná, je tam sám, trošku nevýhoda, alespoň za začátku. Vzal byste si to samé, co si bere ten kluk v tom románu? Většinu těch věcí ano, to jsem přebrala přímo jako od sebe, jaké takové ty komforty bych si vzal. Takže které to byly? No tak tatranky určitě, i když teda já si je dávám do mrazáku a v tom vesmíru asi do mrazáku by to nebylo možné, tak to je škoda. Nutelu bych si vzal určitě, taky oblíbená. No a má sebou whisky, což je samozřejmost, že ano? Ano. A má sebou knihu. A knihu Robinson Crusoe. A proč se má knihu? Vy jste ujížděl jako chlapec na Robinsonovi Crusoe, nebo se vám to hodilo jako motiv do toho románu? Ne, to já jsem na tom ujížděl hodně, když jsem byl malý. Když jsem měl vlastně každý rok chřipku, tak jsem hodně marodil, když jsem byl malý, tak jsem to vlastně vždycky četl, když jsem byl jako teda 2 týdny doma ze školy, že ano. No a prostě jsem to hrozně žral.
toho Robinsona. V jednu chvíli se v kosmické lodi, když už ten let trvá delší dobu, objeví příslušník jiné inteligence. Později mu hlavní hrdina začne říkat Hanuš. Musím říct, že tam mě to začíná velmi bavit, protože je to i humorné. Hanuš se cpe Nutelou, takže v podstatě nám přiroste velmi rychle k srdci, protože se zjistí, že má i vlastnosti, které mohou být blízké našim. A v tomhle momentu to ještě může být čistá science fiction. Ale nyní. Bylo těžké pro vás se Hanuše vzdát v nějakou chvíli? Bylo to velice těžké, ano. Protože to je tak vlastně přitažlivý tvor, s kterým je možné užít si filozofii i legraci. Ano. A on najednou zmizí. A jeho vlastně prostě všechno zajímá. On je prostě takový jako nevyňátko v tom příběhu. Jeho, on je prostě zvědavý, jak lidi vlastně fungují, jak myslíme. A to je hrozně příjemné, když vlastně ten spisovatel sedí v jedné místnosti celý den a prostě si jenom povídá sám se sebou. A když píšete ostatní postavy, tak jsou tak nějak omezený jejich historií prostě a můžete se s nimi povídat jen tak omezeně podle toho, jaké ty postavy jsou, ale s Hanušem se musím povídat o čemkoliv. To je pravda, no, ale jak se člověk vžije do pohledu mimozemské civilizace na lidstvo? Notabene, když Hanuš už 10 let krouží na oběžné dráze kolem země a dívá se a snaží se pochopit, co se to tady dole vlastně děje. No, tak já jsem si snažil představit, jaké by to bylo, kdybych se prostě úplně všemu divil. Kdybych prostě neměl tak nějak žádný kontext lidstva a kdybych prostě jenom sem přišel jako mimozemšťan nebo třeba jako dítě, ale mohl bych o věcech jako přemýšlet jako dospělý a všemu se divit a na všechno být zvědavý. Hanuš v jistý moment nahradí Lenku, manželku hlavního hrdiny, která nevydrží ten tlak, vztah na dálku, všechno dohromady vlastně, co se vybudovalo za ta léta a prostě zmizí. Pracoval jste i s jinou variantou vývoje tohohle vztahu? Pracoval, ano, to byla asi ta nejtěžší část, prostě vyřešit, jak to jejich manželství vlastně dopadne a jak se to bude odvíjet. A teď vlastně nevím, jak to říct, abych taky neskazil konec knihy. Vy jste mladý muž, nemáte s manželstvím žádné zkušenosti? Nemám žádné zkušenosti osobně, ale viděl jsem spoustu manželství a já si myslím, že když dítě vidí vlastně jejich rodiče se rozvést, když jsou malí, tak prostě o tom manželství tak nějak mají představu na celý život. A to vy jste viděl? To já jsem viděl, ano. Jestli se Jakub Procházka stane nebo nestane nejslavnějším mužem na zemi, to si můžete přečíst v románu Kosmonaut z Čech Jaroslava Kalfaře. Autor románu je se mnou ve studiu. Tam je mnoho zajímavých momentů pro mě v té knize. Jeden z nich je motiv takzvaných vesmírných fantomů. Jak jste na něj přišel a proč to byly zrovna, nebo proč to jsou zrovna Rusové? No tak to je vlastně takový jako taková povídačka, nebo takový mýtus, že vlastně Sovětská unie... Po vašemu Urban svaz, Legend. Ano, Urban Legend, že vlastně Sovětský svaz vysílal kosmonauty do vesmíru tajně. Už před Jurijem Gagarinem. Už před Gagarinem, ano. A že prostě to nikomu neříkali a že tam všichni ty astronauti v tom vesmíru zemřeli. A mě to hrozně prostě tohle fascinovalo, tohle ta legenda. A tak jsem to chtěl taky do toho románu tak nějak, aby se to tam vešlo. No, vy se v tom románu dotýkáte spousty věcí. Dotýkáte se tam nějaké filozofické roviny lidství, bytí obecně, objevuje se tam mimozemšťan, dotýkáte se estébácké minulosti otce hlavního hrdiny, tématu odplaty, viny. A dokonce je tam i motiv Evropské unie, kterou v roce 2018, do kterého je vlastně román citován, Francie opouští. Ten jsem si říkala, že tam úplně být nemusel. Proč tam je? No tak, jak jsem říkal, já jsem vlastně chtěl psát o České republice v přítomnosti a tak nějak se zamyslet nad naší budoucností také. A samozřejmě Evropská unie je toho velká část a vlastně zůstane Evropská unie pohromadě a tak dále. No a vzhledem k těm politickým motivům té knihy, tak jsem vlastně v Evropské unii se nějak vyhnout nedal. Vy jste studoval na New Yorkské univerzitě tvůrčí psaní. Tahle kniha se objevila jako obrovský bestseller. Kritiky v Guardianu, kritiky v New York Times jsou velmi pozitivní. Jak se Čech, který přišel v 15 letech do Ameriky, dostane k tomu, že vydá svoji první knihu s takovým úspěchem? No tak to přesně nevím. Máte dobrého agenta, nebo jak to přišlo?
No pomohl tak, vám nějaký profesor na škole? Jako to říká moje agentka, je to vždycky o té knize hlavně, ale měl jsem štěstí teda, že vlastně našel jsem skvělou agentku v Americe, teda trvalo mi to rok, než jsem ji našel. A to byl docela bídný rok. Žil jsem o konzervách a o banánech v New Yorku. Co jste dělal kromě toho? Přivydělával jste si? Přivydělával jsem si, psal jsem pro marketing, což bylo taky docela mizerné, ale... Jaké to byly typy článků, jen tak pro zajímavost? No tak pro takové jako startupy jsem pracoval, pro Uber a pro Yelp a tak dále. To zase není taková hrůza. No tak... Jste mohl taky psát o pracím prášku a takovéhle věci. To máte pravdu, ano, to je pravda. No, takže rok jste hledal agentku, jak jste ji našel? No, přes kamaráda. Ona se snažila najít knihu, která prostě by takhle mohla jako proniknout a chtěla, aby ta kniha už byla tak nějak hotová. No a já už jsem měl prostě hotový manuskript, který byl prostě ready to go. No a tak jsem jí to poslal, ten kamarád nás jako spojil. No a hned po pár dnech jsem o ní slyšel, že to prostě nemohla dát dolů, tu knihu, a že chce se mnou pracovat. No a pak pár týdnů potom už jsme měli nabídky o nakladatelství. A ta kniha už byla hotová. Ano. Prostě bylo hotové. Nebylo to tak, že agentka vám řekla, dobré to je, ale ten konec musíš trošku poopravit, protože by bylo lepší, kdyby. Ne, vůbec. Nikdo do toho nesahal. Jenom pár věcí jsme poupravili, ale jinak jsme to nechali, jak to bylo. Co jste upravovali? Tak to já už si nevzpomínám, to už je dlouho. No, takže to není tak podstatné úplně. Není ani moc ne. To spíš, když pak člověk pracuje vlastně s tím editorem z toho nakladatelství, tak to bylo prostě 6 měsíců, kdy jsme na tom tvrdě pracovali a dělali jsme vlastně velké změny. Jak vypadá roadshow nadějného, chváleného autora ve Spojených státech? Co všechno člověk vlastně musí absolvovat, když ta kniha v Americe vychází? No tak hodně rozhovorů v rádiu, pro noviny, pro internet samozřejmě. Ptají se vás někdy směrem k České republice na blbosti? Ani moc ne, já jsem byl překvapený, že docela... Mně připadá, a je mi to trošičku líto, že v těch rozhovorech se soustředili víc na ten vesmír, než na to Česko. Američané. A přitom vy jste to takhle nechtěl. Přesně tak, chtěl jsem to naopak. A třeba Angličani se zase ptají a soustředí jenom na to Česko. Takže je a to tam zajímavé. Je ten rozdíl mezi Evropou a Amerikou, ne? I v tom chápání, i vlastně v uvozovkách, v té konzumaci toho, co vy vytváříte. Určitě. 11 zemí, 9 jazyků. To ano. Už je docela slušné. Věříte tomu? Nebo věříte tomu, co se právě děje s vámi a s vaší knihou? No tak je to úžasné samozřejmě, já splnil jsem i sen, ale tak já o tom zase moc nepřemýšlím, tak denodenně. Já se spíš soustředím na tu příští knihu a na tu další práci. Dobrý den, pravý nepodepsaný dotaz. Zajímavý rozhovor, zajímalo by mě, kdy přišel ten zlom, že jste začal v angličtině i myslet, když škola nepomohla. A co doporučíte pro rychlou výuku angličtiny v Česku? Mě zajímá ta změna toho myšlení, že ten román Spaceman of Bohemia je napsaný v angličtině. Ano. No tak ten zlom nastal tak asi tak po 5-6 letech a nastalo to, že jsem si toho ani nevšiml. Takže v podstatě, když jsem o tom přestal přemýšlet, vlastně v jakém jazyce přemýšlím, tak mi to začalo tak nějak prostě ta angličtina jít, že jsem mluvil jako, ne jako, že jsem se tam narodil, ale prostě tak nějak přirozeně. No a to psaní, to trvalo ještě trošičku déle, protože to je samozřejmě, musí člověk hodně taky praktikovat. No a co bych tak doporučil? Já bych doporučil hodně konzumace knih v angličtině. Já vím, že je to hrozně složité, mě to hrozně frustrovalo, když mi bylo těch 15. To by mě zajímalo, jak jste četl, jestli se slovníkem, jestli jste byl ten pilný typ, co si ta neznámá slovíčka vypisuje, nebo jste to prostě projížděl kontextově. Snažil jsem se to prostě věta po větě projíždět a měl jsem teda jako slovník na internetu. No a ještě jsem měl taky vždycky kopii českou vedle té anglické, abych se to tak nějak mohl ještě porovnat, no. Že Shakespeara dvojjazyčně, jak ušlechtil. No a řeknu tady ještě o určitě televizi. To musím pochválit hodně. Prostě jsem se díval na kartuny, jako na animace a na ty americké sitcomy a to mi taky prostě hrozně pomohlo. To znamená, nebylo pochyb, v jakém jazyce ten román budete psát? Nebylo pochyb, protože já jsem opravdu chtěl psát pro mezinárodní publikum. Takže angličtina pro tohle je prostě ten nejlepší jazyk. A měl jste všechny nástroje už v ruce, když jste to psal, nebo jste přece jenom musel ještě něco dohledávat, něco si zjišťovat? No tak ono právě je problém, že člověk nad sebou pořád pochybuje, i když prostě tím ten jazyk se vlastně učím, že ano, 13 let a už mi to tak nějak odsýpá, tak... Prostě ještě pořád pochybuju, takže občas se prostě musím podívat, jestli jsem použil to pravé d, nebo a, nebo an. Přeložil jste si to sám? Nepřeložil.
nepřeložil. Proč ne? Na to jsem si netroufal. Tak když už tak aktivně v češtině nepíšu už 13 let, tak jsem to přece jenom chtěl nechat profesionálovi, aby to prostě, aby to bylo tak nějak, aby ten překlad byl přesný. Kde člověk vezme literární background, když v 15 letech odejde do Spojených států a stihne maximálně Vinetu a já se vás nechci dotknout, ale nevím, kam až jste došel do těch 15 v literatuře. No samozřejmě, tak na začátku těch prvních pár let v Americe já jsem hodně vlastně četl české autory, protože mi chyběla mi domovina a vlastně, jak jste říkala, v těch 15 jsem toho moc nestihl, takže... Co jste četl? Kunderu jsem četl, Škvoreckého, Hrabala, prostě ty klasiky naše český, abych se s nimi tak nějak seznámil. No a taky hodně sci-fi jsem četl, Asimova, Artura C. Clarka. Četl jste Stanislava Lema? Stanislava Lema, samozřejmě Solaris, to je můj obrovský vzor. Já jsem o tom tak přemýšlela, protože v Kosmonautovi z Čech je i humor, ale je tam i prostě určitý přesah do nějaké filozofie nebo do úvah nad lidstvem a jeho vlastnostmi, tak jsem si říkala, jestli ten Lem vás oslovil nebo ne. Ano, určitě, no, tak Ray Bradbury, Stanislav Lem a Kundera tak nějak s tou filozofií mě hodně ovlivnili. Vy prý pracujete na dalším románu, Kosmonaut z Čech je o české minulosti svým způsobem, tak příští kniha, říkal jste, bude o české budoucnosti a zároveň také o Americe. Ano. To tam máte docela ikonickou postavu na vedoucích postech v Americe pro nějakou parodii, ne? Ano, to máme a já nemůžu to tady slíbit, ale prozradím, že tady teď pracuji na té první verzi té příští knihy. A jsou tam scény, kde jeden americký pán hraje golf s jedním českým pánem. A možná se docela hodně podobají našim... Jeden je takový nařvanější a druhý takový hubený a není to úplně Čech. O tomhle se bavíme. Ano, přesně tak. A kam byste to literárně zařadil? Bude to fikce? Kosmonauta z Čech? Ne, myslím tu další knihu, o které teď mluvíme. Bude to literární fikce, ano, určitě. Bude to literární fikce. Nebude to sci-fi, ale bude tam ještě docela nálož vědy. A bude tam český pohled na Ameriku kombinovaný s náloží vědy? A nebo už jste Američan? Nejsem Američan vůbec ne. Markéta píše, navštěvujete v Americe kouny a co byste poradil začínajícím autorům science fiction článku a povídek? No tak kony už nenavštěvuji, bohužel. Tak nějak nemám čas, ale navštěvoval jsem ji hodně, když jsem byl mladší a to byla paráda. Vždycky jsme se nějak s kamarádama oblíkli za nějaké postavy oblíbené. Pro ty, kteří nevědí, co to je, vysvětlete. No tak kony jsou v podstatě srazy lidí, kteří, srazy fanoušků a můžou to být fanouškové fantasy nebo sci-fi nebo jenom určitých seriálů a tak dále. No a prostě se ty fanouškové tak nějak oblečou jako ty jejich oblíbené postavy a je to hrozná zábava. Dál. Dobrý den, z toho, co jsem zatím o knize četla, na mě působí, že má přesah. Něco jako Malý princ, byl to záměr napsat knihu, která je takřka pro každého? Ano, určitě. Určitě jsem chtěl napsat knihu, která má něco pro každého, ale samozřejmě o tom člověk zase nemůže moc přemýšlet, když to píše, protože každému se nedá... Vyhovět. Ale v podstatě jsem psal o všem, co mě hrozně zajímá a o čem přemýšlím každodenně. A všechno jsem to tak nějak do té knihy zkombinoval a doufal jsem, že ostatní lidé se budou také cítit, že o tom hodně přemýšlí. A nevyčítal vám někdo, že jste do té knihy zkombinoval příliš mnoho? Že jste tam chtěl dostat tolik motivů, že ta kniha je k prasknutí narvaná? No zatím ne, zatím jsem tady šťastný a spokojený, že recenzenti říkají, že to jako vypadá, že jsem toho zkombinoval hodně na začátku, ale jako když o tom slyší, o tom premisu, ale když to pak přečtou, že jsem to tak nějak, že mi to tak nějak vyšlo. Taky pocit, že vám to vyšlo. Vyvedl jste mě z toho velmi hezky. Bude i audiokniha, už víte, kdo vám to načte? Ano, přijde to od One Hot Book, takže jedna horká kniha, ale kdo to bude číst, ještě bohužel nevím, to se snad dozvím dneska. Vy budete dneska v galerii Docs mít autorské čtení, to bude asi první v České republice. První, ano. To je docela zvláštní, ne? Že vy píšete v angličtině, číst budete v češtině před publikem. Co jste vybral z té knihy? Co bude ten reprezentativní vzorek? No tak budu číst první kapitolu, abych to tak nějak uvedl, ale ta první kapitola nemá nic o tom manželství vlastně Jakuba a Lenky, takže jsem taky vybral trošičku z pozdější části knihy.
jejich vlastně první schůzku. A považujete jsem to... je za nejkrásnější nebo za to, co nejvíc vypovídá o tom, jak píšete? No tak myslím, že ta první kapitola je ta, jako nejvíce vypovídá, jaká ta kniha je, a ta schůzka je taková jedna z těch z mých oblíbených takových krásnějších částí. Vy jste teď vydělal peníze, takže jste trošičku zabezpečen, dá se to říct takhle jako hezky? Dá se to říct, nevím teda, jestli se to dá říct, v New Yorku není nikdo nikdy nezabezpečený moc, ale tak do určité míry ano. Dobře, do určité míry, takže teď máte čas na psaní. Ano. A co bude to být? Budete už nadále pouze autorem knih a vydělávat si psaním, nebo vlastně máte ještě nějaké jiné plány? No tak mě hrozně baví učit. Jak psaní, tak literaturu. Takže když mám teď první knihu, tak se konečně můžu ucházet o vlastně o pozici na univerzitě. To znamená, kdybyste ji neměl, tak nemůžete být čistě teoreticky, asi nemůžete být profesor. Přesně tak, to vyžadují, aby prostě člověk měl vydanou knihu. Kde se budu učit? No to ještě nevím, kde skončím. Doufám, že někde v New Yorku, ale uvidíme. Jaroslav Kalfař, spisovatel, český rodák, žijící ve Spojených státech, byl hostem Radiožurnálu. Vrátíte se ještě někdy domů? No určitě, já tady mám celou rodinu, takže každý rok tady budu alespoň jednou. Ale o nějakém trvalém návratu zatím není řeč? O trvalém návratu zatím asi ne. A v čem vám ta Amerika tak vyhovuje? No tak ten v tom New Yorku je prostě všechno. Všechno se tam děje, kultura je úžasná, prostě divadlo, knihy, muzika. A tam, když prostě člověk bydlí, tak nějak zbytek světa se nedá vůbec srovnat. Víc inspirace. Přesně tak. Jaroslav Kalfař byl hostem Radiožurnálu. Díky za to, že jste přišel, ať se vám daří. A moc vám děkuji za pozvání. Lucie Výborná přeje hezký den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.